Dobrý den, rok s rokem se sešel a je čas bilancovat. Plusy, mínusy, co se stalo, co se povedlo, co se nepovedlo. A dneska je takový, je dneska Silvestr a je takový, mohl jsem pro vás natočit střihový speciál, co se povedlo, co se nepovedlo. Ale hlavně, ale co? Přeji vám do roku 2019 hlavně zdraví, štěstí a lásku a to ostatní přijde samo. Jako jste byli celý rok hodný, tak máte za odměnu tady nový přejezd. Já se svým skromným přáním, hlavně všechno zdraví, hlavně to zdraví a prosím vás, málo úrazů na železničních přejezdech, to je moje velký přání, teďka za odměnu si můžete využít, můžete se pokochat prskavkama, takže zachovejte přízeň i v roce 2019, já jedu dál.